Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. Za mnou je duha, což znamená, že geové útočí už i na oblohu a právě vztahu k tuhletou hrozně nebezpečnou multigender agendou jsem se rozhodl udělat speciální video pro vás s jedním ze svých kamarádů, který bude procházet takzvaným dětským sekčekem, kterým procházejí děti z Scientologů. Tak se těšte. Tak. Veškerý výzkum provádíme etickými způsoby, což znamená, že chráníme svoje subjekty pomocí zhulenosti před habardovými technikami. Přichází security check vhodný pro děti od 6 do 12 let, který má zjistit, co seš zač. Dobrá. Dívej se sem do obrazovky a odpovídej popravdě. Co jsi někomu řekl, že nemá někomu říct? Tajemství. Jaký tajemství? Osobní tajemství. Řekl ti někdy někdo, že nemáš něco říct? Rozhodně. Co to bylo? To nemůžu říct. Už jsi si někdo rozhodl, že nemáš rád nějakýho člena svojí rodiny? Možná chvilkově. Návalů emocí. Už jsi někdy vzal něco, co patřilo někomu jinému? Ano. Už jsi někdy předstíral, že jsi nemocný? Ano. Už jsi někdy sám sebe nakazil, aby jsi mohl být nemocný? Nevědomě. Přál jsi si někdy hrozně moc, ale nikdy to nikomu neřekl? Ještě jednou. Přál jsi si někdy hrozně moc věcí, ale neřekl o nich nikomu? Pravděpodobně, jo. Už jsi někdy odmítl s někým jíst? Ne. Už jsi někdy dostal nějaké špinavé návrhy? Rozhodně. Už jsi někdy odmítl s někým jíst? Neodmítl. Emetr mi něco zjistil, ale už jsi někdy odmítl s někým jíst? Možná jednou. Už jsi odmítl s někým jíst? Ano. Kdy?